Jo, já jsem takový náš. Takže potom zkusit, ty jsi víc široký jak já? Je někdo v publiku? Jste napověděli. Třením. Třením. Výborně. Tak je potřeba to láhev trošku pohladit. Mluví tak přátel. No. Šikovnej. Máš doma hodně lahví. No, takhle se to úplně jako nedělá. Oblečení, ano. Aspoň bude čistá pořádně. No, takhle se to dělá v těch pohádkách. No. To děláme trošku jinak. To děláme chemicky teda samozřejmě. První věc, kterou použijeme, je tady v té kládnice. A to je čistá voda, prosím tě, ochutnej, jestli to je voda. No, už ne. Víš, proč to nepít? Je to chemický sklo, šmarja. Prosím vás, z toho se vůbec nic nepije. Nikdy nevíte, co v tom bylo předtím, nikdy nevíte, co v tom je teď. Když mám nějaký takovýhle trouba, jako já řeknu, že to je voda čistá. Jo. No, za chvilku. To si ukážeme nakonec. Tady mám druhou složku. Peroxid vodíku. Peroxid vodíku, přesně tak. Já ho tam teďka naliju trošku. A teď vidíš důvod. tady máte důvod, proč teda není odborný z toho být. Jinak, znáš peroxid vodíku? Jo, už jsem to slyšel někde. Jste to někdy slyšeli třeba v publiku? K čemu se používá peroxid vodíku? Nebo taky kysličník. Jako dezinfekce. Přesně tak. Asi 3%, což je docela slabý, se používá jako dezinfekce. To je taková ta bezbarvá vodička, kterou když jste si rozbili třeba koleno, když jste byli malí, takže vám maminka přišla. A ty to tady vydezinfikuj, vůbec to nebude bolet. Dobře, tak to nevydezinfikuj. Tak vám to tam dali. A pálilo to ještě asi týden, jo? Tak to je peroxid 3%. Tak asi 6% se používá na odbarvování vlasů. Prosím, asi tady nějaká peroxidová blondýna. Jo, tak tady se můžete podívat, jak vypadá 6% aplikace peroxidu. A tenhle jste nějaký 33%, tak kdybyste si nalili na hlavu, tak by z vás byl peroxidový skinhead. No, to odbarvuje až na letku. Tak prosím tě, pojď, nalej nám to do té lahve. Úplně bych to nedržel, jo? Protože, aby si nepolil ruku. Co by se stalo, kdybys tohleto vypil teďko? Asi by mi nebylo dobře. No, asi by ti do těch bod udělalo sandále. Jo, to úplně není teda dobrý se s tím polejt, ani to vypít, ani nic podobně. No, potřebujeme ještě druhou složku, tu už tady za mnou Karol připravuje. To je papír teda, ten nepotřebujeme. Úplně tak jako docela. A to je tady. Kámeno 4. Chodíš rád na výlety do přírody třeba? Jo. A smrdí ti potom nohy? Jo, no. Tak to by se ti mohlo hodit, hele. Tohle je takový totiž černý prášek, který funguje jako další dezinfekce. Když prostě máš problémy s těma nohama a tak, jo, tak si vezmeš trošičku toho manganistanu, nasypeš si do kýblu s vodou. Ta voda, která tam vznikne, nebo ten roztok, nemusí být růžový, ne fialový. Jo, to ti kožařka třeba taky řekne. A do toho položíš ty nohy, necháš je tam třeba 4 hodiny vymáchat, oni ti tak jako zhnědnou, ale to potom zmizí do měsíce. A ty nohy máš vydezinfikovaný, samozřejmě to musíš opakovat. No ale už ti aspoň nebudou smrdět, jo? Takže proto ta další dezinfekce. Jo, jinak prosím vás, kdyby se to někdo chtěl zkoušet, tak ten roztok musí být světle růžový. No. Jakmile je tmavě fialový, tak už to zmenšuje velikost nohou. To radši ne. Tak, prosím tě, teď tohle je takový pytlíček, tak si jen ten pytlíček a ten hodíš do té lahve, jo? A Ještě. Neboj. Může.
každý dotek. Ale vykouzlili jsme teďko džina. Džin plní přání, tak si můžeš něco přát a pozdě. Tak si můžeš aspoň sáhnout na tu lahev. Ještě jednou, pohlatí. Možná něco zase. Káješ. Taková teplá. Teplá. Protože teplá. Džina máme. Ne, prosím vás, tohle byla exotermická reakce, při které vzniklo strašné množství tepla, zahřálo to tu láhev. A ještě krom toho, že vzniklo hodně tepla, tak vznikla taky jedna věc, která podporuje hoření. Měli jsme ji tady na začátku, dali jsme ji do rakety. Kyslík. A my si ho teďka můžeme dokázat. Nebo Kuba nám může dokázat. Dostaneš špejly. Ti zapálí. Dáme ji chvilku odhoře, až tam na konci bude takový žhavý. Ty potom stoupneš a tvým úkolem bude ji pomalu zasunout z vrchu do té lahev. Myslím, že můžeš pomalu stoupnout. Ty jsi úplně na konci. Tadyhle nehoří. Pořád ji drž. Jsme umluvili ten žhavý. No tak znova. Ještě jednou. Zažavíme. Dobrý, můžeš stoupnout. Protože tam tolik kyslíku, tak ta špejle se sama zapálí. Můžeš ji normálně spustit? Ta špejle, vidíte, že hoří mnohem víc, než hořela tady venku na vzduchu. Na chvíli, kdy dojde ten kyslík, tak špejle si vypustne. A my můžeme zatleskat. Jestli kavka. Budou do té vode. Ty vlasy. Bavíme brýlema, nevím, jestli ti teda budou sedět přes... A tak to stačí, to je podobná velikostná. Jo, to by mohlo stačit. Jsou protichemický. Jo, já myslím, že jo. Tak to je v pořádku. Tak taky ráda chodíš na výlety teda. Jo. Proč se na to ptáme? Protože tohle je opravdu turistický způsob zapalování ohně. Náš třeba ukáže nějaký způsob, jak se dá rozžehnout oheň, aniž bys měla sirky a zapalovač. Tak asi jak v těch projektích dávných časech by museli vlastně použít třením, že jo, dřevo. Výborně, středním dřev, super, to je takový indiánský způsob na 6 hodin. Křesadlo, super. Je to na docela dlouho, když jako teda dřeva nebo přesáš, jo? A setkáme Nebo, taky. no. Možná taky šlo. No, my si ukážeme něco trošku rychlejšího. Jo, co na to budeme potřebovat? První věc, kterou sebou nosí každý turista. Kapesničky. To ne, třeba kapesničky nebo třeba toaletní papír. Tak, tím úkolem teďka bude ty kapesničky natrhat tady na takovou kopičku. Děláme si základ. No a potom tady máme, to je takové jako yin-yang pokus, jo. Máme tady mužskou a ženskou složku. Jo, tak mužská složka, nechám představit dále. No to je ten manganistan draselný, že jo, ta dezinfekce na ty smradlavý nohy, já teda nevím, proč zrovna mužská složka. Protože chlapům smrdějí nohy. Když to ženský se povětšinou nosí i na ty výlety nějaký krém, jo, různý mastičky na ruce, na obličej, noční denní krém a tak podobně. A ve všem tady tomhle tom je tahle věc a to je glycerol. Je to zvláštňující látka. Teď mě došlo, že ještě potřebujeme jednu věc, tak já to jen skočím do hlavovky. Tak asi možná potřebuješ. Ne? Máme. Tak. Jo, a teďko si jen tuhle tu velkou lžičku, prosím tě, a nasypej nám tam na ten papír jednu vrchovatou. Tak, doprostřed na ten papír. Teď tam tím hrotem udělej takový důleček, takový stratovulkán. Víš, co to je stratovulkán? Takový důleček. Tak, dobrý. Lžičku si vezmu. Poslední věc. Teďka do toho přidáme tady tu ženskou složku, která možná jste někdy slyšeli, že ženy jsou výbušné, tak tam přidáme tu výbušnou složku. Tvým úkolem bude nabrat tady glycerol pomocí tohohle kapátku. Kapátku normálně ještě do ruky, zmáčkneš, ponořit pod hladinu. Musíš ho první zmáčknout, ponořit pod hladinu, pomalu pustit, to napusne, super, ještě vydrž, ještě vytahovat. Bezva. Tak a tvým úkolem bude tady celý obsah toho kapátka vymáčknout do toho stratovulkánu, jo? Tak, jdeme na to. Kapej, rychle, Uteč. Ne, děláme si srandu. Jo, no asi za 33 minut nám to začne reagovat, a pak teda něco uvidíme. Ono je to dneska rychlejší. Máte někdo buřty? No, ale je to perfektní způsob, jo, jak rozdělat ten oheň. Funguje to v podstatě v jakýchkoliv podmínkách, ať máte trošku jakoby navlhlej ten manganistán nebo v mrazech a tak. Fakt perfektní způsob, berte si to sebou. Tak, my děkujeme. Tady potlesk pro naší kolegyni.
S tou tekutinou kolem nás a říká se tomu vzduch, perfektní. Jo, takže když nakloním jednu kádinku s vodou, tak co se stane s tou vodou? Vyteče, že jo? Voda teče. Co se stane s tím vzduchem, když ho nakloním takhle? Vyteče. No, jak se to vezme? Ono je to podobné, jak byste si vzali třeba skleničku s vodou, nebo skleničky s vodou, skočili do bazénu a snažili se přelívat vodu pod vodou. Ta voda se tam nějak hýbat bude, ale bude to hodně těžké tam přelívat, protože má všude stejnou hustotu. A úplně stejný je to tady. Tady jsme vlastně v takovém velkém bazénu vzduchu. Takže na to, aby jsme si ukázali, že i plyny můžou víc, tak potřebujeme nějaký plyn, který je hustší než vzduch. To znamená, že je těžší, má vyšší hustotu. A my takový jeden tady máme. A to je tady v této plechovce a říká se tomu butan. Ten butan je zhruba 2,5krát těžší než vzduch. Takže když ho teď nasyčím do té kádinky, tak on mi tam i zůstane, že jo? Když je těžší. A vy byste mi teď v tuto chvíli mohli namítat to, že já tady mám nějakou kapu a že to je kapalina, ne plyn. Jo, je to tím, že plyny, když se stlačí do nějaký menší nádoby, tak oni kapalní. Tady v tom je kapalnej. Tou expanzí do té kádinky on nám taky skapalněl, ale má bod varu zhruba -1 stupeň Celsia, takže on se poměrně rychle odpaří a už tam zbyde jenom ten plyn. Tak, vidíte tam ten plyn někdo? Co, vidíš ho tam? Nevidíš, správně, on je úplně stejně průhledný jako vzduch, takže on vidět nejde. Ale jak my si to můžeme dokázat, tak to bude tak, že nakloním kádinku tady nad to koryto a on by mi měl vlivem gravitace takhle stíct, protože plyny jsou tekutý, takhle k té svíčce. A co se stane s tou svíčkou? Výborně, zhasne jí, tak si ukážeme, jak to zhasne. Tak si na to zhasne, no, jak to viděli, zhasne tu svíčku, no. Jo, butan je vysoce hořlavý plyn, takže nám to zhasne svíčku. Ne, nezhasne nám to. Líbil se nám tenhle pokus? Chcete vidět trošku větší oheň? Chcete vidět, jak zapálím tady celý stůl? Jo? Jo, Karol. Ano, my to no, určitě. My jo. Tak, Tady první řada nejvíc. tak dobře. Teďka už se s tím asi nebude Jára tolik mazat. Nalejeme tam rovnou i tu kapalinu. Nebudeme tak dlouho odpařovat. Nebudeme vůbec odpařovat. A málem jsem se zapálil sám. Tohle speciáček má 2 složky, které už tady Jára má nachystaný. Je tam jedna z těch složek, už jsme tady měli, ta dezinfekce na smradlavý nohy, manganista draselný, ta tam přidává kyslík. A ta druhá, která je mimo jiné se používá třeba do ohňostrojů, aby pěkně bíle hořely. Víte někdo, co se dává do ohňostrojů? To kov nějaký, až tak křičte víc, tady můžu slyšet. Tohle je zrovna hořčí. On hoří takovým krásným bílým plamenem, takže to vytvoří spoustu světla. No a kdybyste pořád ještě neměli představu, co vás čeká, tak se otočte za sebe. Tamhle je na druhém panelu zleva pan František Kříží. Ten byl pocený touhle metodou, vidíte, že on se tak jako dost ksichtí, je v takovém oblaku dýmu. No je to proto, že on měl takový krásný pěstěný knír a dost se bál o ten svůj fous. No. Ono totiž ti lidi, když se chodili fotit v nějakém tom 19. 20. století na začátku, tak nikdy nevěděli, jak to má namíchaný ten fotograf. No. Takže se nikdy nebyli jistí, proto se na těch fotokách nikdy neusmívají, když jste si toho všimli. Vy se usmívat můžete, Jara to má vychytaný, nebo většinou zůří jenom první 2 řady. Maximálně, ale to se fakt nebojte. Tak já myslím, že nám přišel kameraman. Si udělal pěkné antré. Krásný. Tak, že se usmívejte, protože už nic neuslyšíte. Tak, každopádně, tohle prosím vás není jako focení normálním bleskem nebo tím digitálním zrcadlovkou nebo digitálním fotoaparátem. Tady máte jenom jeden pokus. Tady si prostě nevyberete z 10 fotek, na které máte otevřené oči. Takže si prosím vás teďka pořádně zamrkejte, až potom nemáte zavřené oči. A potom, až vám Jára řekne teď, tak vaším úkolem bude zírat tady na ten pytlíček, který bude umístěný někde tady. Jo? Kdyby náhodou to dělalo někomu problém, to mrkání, tak tady máme sirky, můžeme propůjčit. Ještě se možná malinko upravte, přece jenom si budeme
musíme reprezentovat. Tak do dřív, jo, s vámi. A zapálíme si to zase pomocí butanu. Tak, asi si na to rovnou zasnem. Takže mrkejte. Máte ještě spoustu času. Tak, hezky se usmívat, koukat na pytlíček. A teď už nemrkat. Koukejte na pytlíček. No a já když teďka rozsvítím, tak možná vidíte, že stejně nic nevidíte. No, nebo když se podíváte sem, tak uvidíte takový zelenomodrý flek, možná někteří, kdo ho vidí. Ruku nahoru. Super, tak pro vás máme dobrou zprávu, vy máte na té fotce otevřené oči. Ostatní jste bohužel mrkli. Jinak my jsme vám teďka tak tímto zdarma stane zase bílé. Já teďko vezmu ty větší asi. Jo, možná jo. To takový, který má vlasy teď. Ty budou dobře hořet. Betty, nemáš tady rodiče třeba? Ne, tak to je dobře. Protože tenhle ten pokus je jako relativně dost bezpečný. My tady budeme pracovat jenom s koncentrovanou kyselinou chlorozvodíkovou. Tak pohodě vůbec nebojí. Toho jsme slyšeli. Jo? O koncentrovaný zrovna. Jo. Tak to je dobře, to už znáš. No a prvním tím úkolem bude, Betty, si tady namočit ruce do téhle zelené kapaliny. Pořádně si je omač, až takhle jako třeba do půli loktí, jo, nebo až hodně po. Tě máš pořádně moč, pořádně moč. No tohle se nám prosím vás dodávají z liberecké zoo, z běhu slonů. To mají hrozně moc. Já myslím, že dobrý. To hledám. Co hledám? Hledám balóny. Tady už to připravím. Tak, my uděláme takové jako 2 pokusy v jednom. Nebo, začneme tím, že tu kyselinu nakrmíme. Možná si někdy Betty slyšela, že kyseliny jsou zvíraví. No, oni jsou ve skutečnosti strašně nenažraný. A úplně nejradši žerou kovy. Tady máme takový jako zinkový špagety. Takže teďka ji nakrmíme těma zinkovýma špagetama. A ona nám začne produkovat jeden plyn. Ten plyn se nazývá vodík. Možná trošičku ustup teďka. Tam není úplně dobrý ho dýchat. Koupíme si ho tady do balónku. Myslím, že dobrý. Zbytek si nafoukneme tady do té sloní moči. Ano, ta sloní moč má perfektní vlastnost a to je ta, že na sebe dokáže právě vázat vodík. Tak, Betty, koupala ses někdy ve vaně? To asi jo, veď. S pěnou? Tak, tohle to je dost podobný, akorát to víc bouchá. Jo? Tak prosím tě, pojď takhle sem, teďko jak máš namočený ty ruce, tak už se nemusíš bát. A můžeš takhle jakoby po stranách vložit ruce pod tu hladinu, nebo pod ty bubliny. Nabrat co nejvíc těch bublin do dlaní. Tak. Hamty. Super. Ty jo, to je úplně dokonalý. To je úplně dokonalý. Ale tak pojď takhle před stůl, hlavně dál od té misky, jo. Ještě možná kousek dál. Ještě tak. Pořádně natáhni ruce, co nejdál od obličeje, jo. Ještě něco vyřídit kamarádům? Ne, dobrý. A tak jdeme na to. Na 3, jo. 1, 2, 3. Hezký, vy. Tak prosím vás, zatleskejte Betty. Vy jste to To je jedna věc, to už jste viděli. A druhá věc, kterou si můžeme teďka ukázat, on je lehčí než vzduch. Jo, podobně jako třeba jiný plyn, kterým se plní balónky. Znáte z houpí helium. Tak a my si ho tady teďka nacpeme do téhle konstrukce. Čím se plní balónky, to bude otázka testu. My si ho nacpeme teďka do téhle konstrukce. No a na tenhle pokus budeme potřebovat dalšího dobrovolníka. Běžte nikdo, běžte. Si ukážeme, proč už dneska nelítají vzducholodě. Super, tak podpuste ho, prosím vás. Dobře náročně. Tak, čau, jak se jmenuješ? Lukáš. Lukáš, umíš rychle běhat? Budeš to potřebovat. Můžeš se muset rychle naučit. Tak, my jsou tady tyhle brýle. A tady máš další nutnou proprietu. A budeme, budeme zapalovat tady tenhle kahán. Máme teďka ještě na chvilku bokem. Zapaloval jsi někdy vizový kahán? Tak, hele, jak to budeme dělat?
potřeba si naměřit co největší vzdálenost, abys byl co nejdál. A ideálně tady na tuhle stranu, jo. Takže abys byl nataženou ruku a potom bude ti hořet tady ten konec té špejle. Děláš takovýhle pohyb a zdrhneš, jo. Zkoušíme to nejdřív na nečisto. Ať máme jistotu. Vidíme, jestli to zvládneš. Důležitý je nezvedat tu špejli, ale jít takhle bokem. Tak, přiblížit. Musíš zapálit, ale. A pryč. Pryč. Touhletou dobou už musíš být dávno pryč, a ne tam nad tím jakože, co to je? Stát takhle. Jo, je potřeba, máme jo. Tak, je potřeba jenom se přiblížit, zapálit a zase pryč. Stačí se jako zlehka dotknout, ono se pak pálí. Hlavně opravdu pryč, jo? Krok 2 dozadu. Klidně i 3. Tak a přibližuj se rychleji trošku, abys byl co nejkratší dobu tady. No, protože tady ten kahán, ještě jednou si to zkusíme. Nicméně za chvíli bude umístěný tamhle pod tím balónkem a opravdu není moc dobrý takhle s tou zapálenou špejlí být pod tím balónkem dlouho. Tak, ještě jednou. Přiblížit a pryč, super. To už by šlo, ne? Tak, dostaneš novou špejli. Teď si to můžeš pěkně naměřit, tak to máš to nejdelší. Naměř si to, abys to měl co nejdál. Tak jo. Teraz se trošku dekuje, možná nám to ještě zhasne. Byla hodní. Tak, vydrž. Já se taky zdekuju. Tak, jdem na to, jo? Takže přiblížit a rychle pryč. A pryč. Tak prosím vás, tohle je důvod, proč teda dneska víte. V pohodě. Mám říkat paní učitelko Balónová. Jo, dobře. Tak jo. Tak pojďte prosím za náma, dostanete od nás tady. Máte nějaké čestné jméno? Radka. Já jsem se vás chtěla zeptat, slyšela jste někdy obrat, že někomu kape na karbid? A víte, co to... Jste chemik, a víte, co to znamená, když někomu kape na karbid? Když o něm řeknu, ježišmarja, mu kape na karbid. No to jo, ale co to znamená přenesení slova smyslu? Není na to moc dobře, no je to tak jako trošku nagor, no. Asi už jste si všimla, že my s Járou jsme nahoře docela dost. A na ten karbid kape slušně. Tam asi taky, když jste se šla dobrovolně. Takže my vás vítáme v klubu. A co teda budeme dělat, vy jste chemikářka, tak jste to hezky říkala. Takže co se stane, když budete kapat vodu na karbid? Co vznikne? Bude reakce. Bude probíhat nějaká reakce. A vznikne při ní etyl, nebo taky acetylan, možná znáte. Taková pěkná organická látka, to vás čeká, tak uvidíme, jestli vás to bude čekat. Každopádně my tady nebudeme kapat vodu na karbid, jo. To je pro amatéry, my budeme házet karbid rovnou do vody. V jakém případě znáte tenhle ten pokus? No, neděláme ho. Neděláte ho? Neděláme karbid, prostě nemáme. Ne. A viděla jste to třeba někdy jakoby v pevné formě, ten karbid, jako že to hořelo, nebo tak? No, spíš jenom jako na nějakým na videu. Jo. Tady totiž používáme drcený karbid vápníku, jo. Tady paní chemikářka by vám určitě řekla, že záleží na styčné ploše, že jo. Takže tím, že ho máme drcený, tak tady ta styčná plocha bude mnohem větší. Takže o to větší sranda to bude, samozřejmě. Skutečně, čuchněte si, jestli poznáte. Viděli jste ten zkušený chemikářský? Jo, to nebylo jak předtím klučina s tou vodou. Být v tom plavek. No, každopádně, když s tím začneme, tak si můžete vybrat. Když budete házet karbid tady touhle žičkou do vody, anebo potom budete tady touhle špejlí zapalovat ten vzniklý acetylen. Co byste radši? Radši zapalovat. Radši zapalovat. Radši zapalovat, musí sám hořet. Perfektní. Přesně tak. To je daleko nebezpečnější. Dostanete ode mě teďka zdarma. Oj. Pan kamera začíná pěkně Chodí někdo pod námi. Dobře. Dostanete ode mě teďka zdarma lekci francouzské školy šermů. Šermů vlastně někdy, Radko? Ne. Tak to je dobře, aspoň nemáte žádný zlozik. Takže postavíme se bokem k vašemu protivníkovi. To bude ten oblak toho acetylénu. Takhle. To možná bych tak, do střehu, na špičky, odlehčíme. Ta špička, výborně. Druhá ruka jde do krytu. Skvěle. A ve chvíli, kdy se vám tam objeví ten váš protivník a kolega vám řekne teď, tak učiníte rychlý výpad, jo? Takhle. Potom je potřeba učinit ještě rychlejší západ, jo? Výpad, západ. Rychle tam to zapadnout, jo? Takže si to můžete vyzkoušet.
Super. Perfektní. Nicméně budeme tady pracovat s teplotou něco kolem 1800 stupňů Celsia. Tak asi radši rukavice, že jo? No, dobrý. Tak jo. Ještě ráda točila nějaký rok. To je pro mě samozřejmě. Já jsem možná na začátku neříkala, ale tohle je matematický pokus, když to tak nevypadá. Jara má tady takovou pěknou žičku. Má dvě strany, jedna je menší, jedna je větší. Začneme tou menší. Vidíme, jak to paní učitelka rozchodí. Když to rozchodí, tak trochu přitvrdíme. Tak, zasneme si. Ještě možná Jo. budeme zapalovat. Budeme zapalovat. Špatně svůj kor. Trošku ho skloníte, jak se vám pěkně rozboří. Super. Trochu se blíž. A Tak. držte, až vám Jara řekne teď. Připravit. Teď. Tak. To byla ta menší žička karbidu. Chcete vidět tu větší? Jo. Určitě. Ale jo, dobrá. Tak. Já jsem neslyšel, jestli jo nebo ne. Jo, tak asi jo. Tak skoníte trošku. Má pěkně hořítenko. No, jak jsem říkala, matematický pokus. Je to pokus na nepřímou úměru. Slyšeli jste někdy o nepřímé úměře? Asi jo, že? Tak prosím vás, tady je to v praxi demonstrace, kdyby náhodou jste zapomněli. Ještě skoňte, prosím. Čím větší je žička toho karbidu, která se hází do vody, a čím větší je ten oblak toho acetylénu, tím kratší je ta špejle, kterou se to zapaluje. Tak ještě možná Tak. tam to Tak to podpořím. jenom podklepněte trošku, ať tam tady nechytí. Malinko, možná malinko to, skoňte. To nějak nechce dneska. Jo, perfekt. Vezva. Tak, připravená? Odkud jste vůbec byla? Jsem byla, z Prahy. Z Prahy jste byla. Dobře. Tak. A učila jste teda jenom chemii? A biologii, aha. A umíte už třeba popálení? Ano, mám to zdravotní. Tak pojďte. Tak, připravit. Ne, to by bylo moc drsný. Dáme paní učitelce novou špejli. Zase tak moc nám na ten karbid necháte. Tak, prosím, ještě počkejte. Moc. A bylo už moc dlouho, to je fajn. Tak, připravte. A jdeme na to. Tak, jdeme na to, jo? A ještě ne, teď. Tak, prosíme velký potlesk pro paní učitelku Radku. Můžete si? Jo, já jsem si svoji ruku. Ještě. Aha. A ještě tam byli studenti. Ahoj, dobrý. Nice. Jo. Super. To byla pěkná. Prvním tornádem se u nás v přírodě nepotkáte. Nejčastěji se vyskytuje tam, kde jsou klasický tornáda. Vzniká třeba při lesních požárech, tak v centru toho požáru, takže zase my ho neuvidíme, že by se museli být z helikoptéry. Vlastně jak jde plamen nahoru podél stromů, tak se tam hezky ohřívá, jak začne to cirkulovat. Případně, že je klasický požár, přežene se přes to klasický tornádo, tak se ten oheň vsákne nahoru. Standardně vydrží několik minut, jenom tak 3-4 minuty, jeden pár prý vidí 40 minut. Nevím, jestli kecal, nebo jestli to je reálný, nevím. Můžou být vysoký třeba i 30-40 metrů a jak třeba při klasickém tornádu je to oko, kde není vlastně žádný vítr, tak tady naopak v tom vnitřku je největší teplota. Číslo si nepamatuju. 3, stav, 33, stříbrný, příkrček, stříkal, přes, 3, stav, 33, stříbrný, sek, šel, bylo.